Posloucháte Zážeh, podcast Martina Hurycha, který zažehl týmy na 4 kontinentech a dnes sdílí principy úspěšných firem jako business akcelerátor. Akcelerujte váš obchod, inovace a lidi s profesionální podporou Martina Hurycha. Dobrý den, já jsem Martin Hurych a tohle je další zážeh. Dnešní zážeh bude o cloudu, ale neděste se, dneska nebudeme tady mluvit jenom proč do cloudu a jak je skvělej, probereme možná i trochu důležitější věci, co s tím, když se to s cloudem úplně nepovede. K tomu jsem si vzal hosta z nejpovolanějších, Jakuba Herinka, ahoj. Ahoj, Martine. Šéfa obchodu ve společnosti Gitoo Technology. Souhlasí? Souhlasí. Začnu úplně jinak než od obchodu a od cloudu. Ty máš rád psychologii vztahu. Je to tak. Tak mě zajímá, co tě třeba nejvíc překvapilo. Všeobecně se dá se jako začít tím, ano, to je taky to známý, že ženy jsou, nebo muži jsou z Marsu, ženy z Venuše, ale jako dost často potom jako tím to skončí a lidi už nad tím moc jako nepřemýšlí. Ale pak jako zajímavý se nad tím jako zamyslet do té hloubky a začít vůbec řešit vlastně to chápání. Já jsem přečetl jako pár knížek a baví mě to číst, jako baví mě se to vzdělávat. Naštěstí mám i skvělou partnerku, takže v tom nejsem sám, takže tu to baví taky, což jako musím říct na začátek, že jako je dobrý začátek toho, že to vlastně má smysl. Já jsem se chtěl zeptat, jak to jim aplikuješ doma. Jak ví, to naštěstí baví taky a musel jsem teda jako složitě vysvětlovat, nebo složitě úplně ne, ale vysvětlovat to, že to není proto, abych to dělal pro sebe jenom, ale že vlastně ten benefit z toho můžeme mít jako všichni. Ale to jako to zásadní je jako chápat vůbec ty myšlenky a chápat jako to, co vlastně ten druhý člověk říká. Krásný příklad je, že tak doufám, že mi žena odpustí, že ji takhle hned napráším, ale jako když jako jde o něco zásadního, kde mě třeba může jít o zdraví, nebo jako nevnímá tu situaci úplně pozitivně, tak se rozčílí a je taková jako nepříčetná. Já jsem to vždycky jako historicky bral, jako, že tyjo, proč na mě řve, jako já vím, že jako dělám něco, co je na hraně, ale pak krásně, když to člověk vyříká a pochopí, tak zjistí, jako, že to vlastně jenom je její obrana a ten projev toho, že má strach o mě a to je celý. A z toho důvodu je pak dobrý se právě zamýšlet nad tím, co vlastně znamená to muži jsou z Marsu a ženy z Venuše, že my každý můžeme vnímat trošičku jinak tu danou situaci, ten daný problém a stejně tak jako ne na každou ženu jako bude fungovat, že jí koupíme diamant nebo něco, ale bude mít radši, s ní vyjdeme na procházku třeba. Rád bych, abychom se k tomu vrátili třeba ještě potom v obchodu. Každopádně Cloud a Gitoo Technology. Jak jsi se do Gitoo Technology dostal? Jaká je v krátkosti tvoje profesní cesta a pak abychom chápali, z jakého úhlu pohledu, jak tady často říkám, to budeme dál komentovat, co je Gitoo Technology, jak jste velký a co vlastně děláte. Jo, když to vezme jako od začátku, nebo co jako tomu předcházelo, tak u mě to bylo, že kdysi v těch jako kolem toho roku 2003-2004, kdy byl takový ten boom i těch internetových kaváren a tohohle z toho světa, tak se mi podařilo, měl jsem štěstí, narazil jsem na skvělý lidi v centru Prahy, kteří mi poskytli prostor a mohl jsem tam provozovat internetovou kavárnu a zároveň být partnerem s Tomegy a stavit počítače klientům na míru. Ježiš, to byl brand. To stále ještě je. A to mě bavilo, jakože vůbec už jako řešit to, že každý má ty jiné potřeby a jinak to vnímá a jinak jako potřebuje, jako počítač do kanceláře bude asi trošku jiný než pro nějakýho jako nerdíčka, který si to potřebuje udělat pořádný a chce, ať to funguje a bude na tom rád tady. A pak vlastně jsem zakotvil na 6 let v Autokontu, kde jsem působil v roli systém specialist nebo systém inženýr, kde jsem pomáhal už firmám stavět infrastrukturu, starat se o tu jejich infrastrukturu, co mají u sebe, a tak, aby jako zajistil ten chod vůbec jako toho všeho a navrhl vůbec, jako kam to směřovat potom dál, to znamená, jestli si mají koupit tohle nebo tamto, aby to zafungovalo tak, jak oni potřebují. Čili to byl jako takový můj asi vstup do toho IT světa. A Gitoo Technology, tak to je na trhu už zhruba 20 let. A A tam se začalo vlastně jako webhostingem. Jako když vezmeme ten prapůvod, tak to byl webhosting a vývoj webových aplikací a podobných věcí, ale postupem času se z toho právě začalo jako přetvářet trošku něco jiného. Už to nebylo o tom, že se dělají čistě weby, což dneska stále frčí a stále je to rozhodně jako zajímavý trend, ale i tím příchodem těch klientů a těch požadavků těch klientů, kdy kluci, zakladatelé, tak byli ve fázi, kdy pomáhali třeba napsat e-shop a najednou v té firmě začali řešit propojení na sklad, propojení na různé věci okolo a teď najednou ty lidi tím, že tam už ten vztah byl vybudovaný, tak začali řešit i, jak mají jako dělat něco dál, jak mají třeba provozovat tu infrastrukturu a tak dál a tak dál. A z toho začala se právě přiměňovat nebo přidávat další část v Gitoo, kdy jsme začali řešit i už provoz právě ekonomických systémů, ERPček, CRMek a podobného přímo v cloudu. Ale to jsme byli ještě na začátku hodně cloudu, to bych asi nejmenoval ještě tak, jakože úplně cloud, jak ho vnímáme dnes. Ale cloud, já když jsem se připravoval na tohle téma, tak jsem si říkal, že vlastně osobně jsem v cloudu, a už nevím ani kolik to je let, jestli před 10 lety už něco takového existovalo, první Dropboxy, OneDrivey a tak. A já vlastně jako na jednu stranu nechápu, proč je to pořád ještě téma, protože já v tom žiju dlouhý léta, lidi okolo mě v tom žiju dlouhý léta, každý telefon dneska je napojený na cloud. Nicméně okolo sebe slyším, že v biznesu to tak ještě zdaleka vůbec není a že to téma je, můžeme si teda nějakým způsobem zarefinovat nebo popsat tu situaci, která v tuhle chvíli okolo cloudu v té biznesové sféře, podnikové sféře je? Jo. Je to jako určitě skvělý přirovnání, ono to tak je a dost často, i když se potom bavíme s klienty, tak jim třeba na tu první dobrou to ani nedojde, že vlastně jako dneska přesně používáme iCloud nebo OneDrive, SharePointy a všechny jako Office 365, takže to jako standardně používáme, ale nemají tam to spojení, že už se vlastně jedná o cloudovou službu, že už se jedná prostě o něco, co je v cloudu. A je jako vtipný, že i když i dnešní době narazíme třeba na nechci říct odpůrce, ale jako firmu, která se brání jít do cloudu, tak ale samozřejmě jejich zaměstnanci a kolikrát i to IT právě ten cloud používá a kolikrát i to IT jako na ty firemní věci, ale jako prostě nemají to jako spojený s tím, že jako dost často se nám ještě stále stává, že firmy v České republice nebo na Slovensku rozdělují cloud a cloud, že jako Office 365, Microsoft je cloud pro ně jako jedna věc, ale pak, když se bavíme o provozu těch ERPček a CRMek, tak to je jakoby úplně jiná disciplína. Jo, že dřív se tomu říkalo, nebo stále se tomu říká Infrastructure as a Service a to je právě jakoby možná ten jako tu hranici, kterou jsme tam nevědomky tou terminologií udělali, že ty společnosti jako vnímají stále, že je cloud trošku něco jiného. Jo, a pak samozřejmě narazíme na to, že když jim popisujeme vlastně o co jde a jakým způsobem to funguje, takže už se jako cítí jako snáš uchopitelněji jako to téma jako takový, až už jako se tím směrem můžou posouvat. Ale jako rozhodně platí to, že stále dneska je spousty firm, který tu infrastrukturu nebo ty ERPčka, CRMka nebo všeobecně cloud jako nepoužívají na ty aplikace, co by mohly. Jo, jakože jestli si vezmeme, že přesně jako na úložiště fotek nebo něco, tak asi ano, to už jako bude používat většina firm, ne-li všechny. Nebo dokumentů, ale tu infrastrukturu potom jako takovou pod tím, tak to je stále malé procento relativně. Aby se posluchači a diváci případně poznali, co jsou ty typické blokátory u firm, který nechtějí do cloudu? Je jich víc, ale nejčastěji rozhodně to je to, že mají pocit, že to bude hrozně nebezpečné. Že to bude o tom, že když to jako teď nebudu mít už jako nad tím kontrolu, to je jako jeden. Co tam je dál, tak samozřejmě jsou lidi, nebo jako konkrétně právě zase jako zmíním ty geeky, ale nemyslím to rozhodně hanlivě, ale jsou to prostě taky ty lidi, co jsou jako hračičky a milují prostě mít ten server, rozbalovat jistý krabice a dávat si to u sebe do toho reku. A najednou to bychom jako, nebo my bychom tam přišli s tím, že jim to chceme sebrat, například. Jo? A to je takový to jako, že tam bude pošťuchovat a lobovat ze zadu jako do toho, že to není úplně ta správná cesta, ale pak samozřejmě stejný pocit je u těch majitelů, že teď to mám u sebe, teď to mám tady a mám to pod kontrolou. Mám jistotu, že to mám tady a ať se bude dít cokoliv, tak prostě se s tím nic nestane, protože to mám tady. Jo, ale ale realita je taková, že když se budeme bavit o bezpečnosti, to znamená dneska populární ransomware a podobně, tak to, že to máme lokálně, tak je daleko zranitelnější, než když se budeme bavit o cloudových infrastrukturách. Nehledě na to, že bych to někomu přál potenciální fyzický hrozby, ne? A... To 100%. Tak jako bohužel už jsme v době, kdy i tornáda se nás týkají a zrovna v mé bublině to rezonovalo hodně, protože se to dotklo i datacentra na Moravě. Naštěstí jako ne, že by tam byl jako nějaký dopad na to, jenom je to trošku pocuchalo zvenku, ale je to přesně tak. Jako už dneska mám pocit, že nemůžeme si být jistý jako čímkoliv. Humorná historka, o které jsem teda slyšel, a fakt jsem slyšel od důvěryhodného zdroje, takže to není jedna paní povídala, ale vytopený server od ucpaný toalety. Ano. S tím nic neděláš. Napadlo mě, kdy teda je dobrý čas do cloudu jít? Asi záleží jako na pohledu, jako s kým se bavíme a v jaký jsme fázi. Proč to říkám? Pokud je firma zrovna v momentě, kdy třeba i vybírá nový ekonomický systém a myslí si, že jako super vlastně v ten moment to spojit s tím, že bychom třeba přešli do cloudu, ne vždycky je to úplně správný krok. Jakože je dobré to rozdělovat na projekty, je dobré si říct, jako co teď zrovna potřebuji řešit. Jo, když budeme vyměňovat třeba infrastrukturu jako takovou a řeším, jestli mám nakoupit nové servery anebo jít cestou už právě cloudu, je to ideální čas. Ale pokud měním jako aplikace, tak tam může nastat to, že změním aplikaci, změním infrastrukturu a teď je někde problém a já nevím kde. Je to v tom, že jsem změnil tu aplikaci, nebo v tom, že jsem změnil tu infrastrukturu? Moc kroků najednou, přesně tak. Takže je to dobré to jako rozdělit, ale zase se jako nedá říct, že existuje jako relativně jednoduché pravidlo, kdy je ten správný čas. Je to o té diskuzi s tím klientem a říci, v jaké té fázi se nachází a co vlastně jsou teď ty potřeby, které on má. Co by měla být vůbec jako ten game changer pro něj, že by měl jít jako do toho cloudu. Jo, je to flexibilita, je to rychlost, je to ta bezpečnost, jo, dost často, a to je bohužel prostě jako příklad dnešní doby, ten ransomware a útoky, tak dost často samozřejmě se potkáváme s tím, že na klienta byl na předešlým třeba půl roce útok, a on se bojí, co bude dál, bojí se, že bude opět napaden, tak chce jít tou cestou radši jako zabezpečit se tím cloudem. Jo, a ano, tohle to může být zase ten jako moment, kdy si říct jako OK, tak jdeme touhle cestou. Možná to bude moc silný slovo, ale chápal bych správně, že teda potřebuji nějakou cloudovou strategii? Je to tak. Ono je tím, že vlastně dneska cloud je prakticky cokoliv a je všude kolem nás a tak, jak si sám řekl, už ho používáš jako x let a už jsme tak nějak si na to zvykli, Netflix, Facebook, všechno je kolem nás, jako my jako lidi jsme si na to zvykli a i ty společnosti do toho přecházejí, tak se tu objevuje jako ta druhá část toho problému a to je jako cloudový chaos, nebo chaos vůbec všeobecně v tom IT. Že už je, jako, i v našem jako segmentu máme spoustu klientů, kteří přišli do toho cloudu před těmi 10-11 lety, kde to opravdu, nechci říct, že bylo v plínkách, ale jako když to srovnám s tím dneškem, tak to opravdu bylo jako velký kus cesty, co jsme už za těch 10-11 let. A třeba ty už to mají jako všechno naučený, už ví, jak postupovat, ví, co provozovat, ví, jak to celé jako uchopit a jaký jako aplikace si vybírat. Ale pokud máme společnost a našimi klienty je hodně menších a středních firm z výrobního sektoru a ty se třeba rozhodnou, donedávna třeba měli ještě ve firmě fax, teď jsem se na shodou okolností mluvil s partnerem, že ještě provozují faxové služby pro pár klientů a teď najednou chtějí jako jít jako takovýhle obrovský krok dopředu, tak samozřejmě se může stát, že to začne jako drhnout. A teď oni tím, že to začne drhnout, tak začnou řešit jako, tak jsme asi udělali jako krok špatně, tak ho uděláme jiným směrem a třeba to opravíme, ale tím vlastně do toho znesou ještě víc toho chaosu a víc do toho zamotaj a pak se nám stane, že přijdou, kdy už mají něco v Azure, něco v AWS, něco v Google, pak mají něco tamhle u lokálního providera, a teď jim to vlastně celý nefunguje spolu, je to pomalejší, než když to bylo doposud a buduje se v nich taková ta nenávist v cloud a nenávist to, že jako dokud jsme to měli my doma pod stolem nebo někde, tak to fungovalo a teď jsme šli do cloudu, je to dražší a nefunguje to. Ale jako reálný příklad i z našich klientů je, že klient se takhle rozhodl jít právě cestou Azure, protože tam viděli v tom ekonomický jako smysl, že to bude levnější, než to provozovat u nás cloudu A vzhledem k tomu, že ten klient byl jako evropský, takže potřeboval i, aby to bylo dostupný všude. Takže to prostě vzali jedna ku jedný, tak jak to měli u nás, zmigrovali to do Azure, no a očekávali fakturu, že přijde relativně podobná, o něco nižší, než přijde jako od nás, a najednou přišla dvojnásobná faktura, než chodila od nás. A teď oni nechápali proč, jako co, je to vlastně to stejný. Jo, takže pak jako nám volali tyjo kluci, potřebujeme pomoc, jako my jsme tady jako managementu řekli, že ušetříme peníze a bude to lepší a najednou nám chodí vyšší faktura a úplně se na to nedívají dobře. Takže jsme to pak jako zoptimalizovali, udělali jsme trošku nad tím tu strategii, vymysleli jsme jim vůbec, co dává smysl v tom Azure mít a co je dobrý dát jinam a 2-3 měsíce na to už jim prostě chodili nižší faktury než doposud. Jo. Pro koho teda cloud není? Nebo kdyby si se zamýšlel toho klienta odradit od cloudu? Taková historka k tomu, jo. Digitalizace, automatizace, cloud i rovná se chci být moderní a chci být připravený na challenge, výzvy příchozích let. Kdybys tohle tomu klientovi rozmluval? Jo, já mám rád příběhy. A to jsou takový, jako, že se to lépe pak chápe. A mám skvělý příběh zrovna na tohle téma. A je to pár let dozadu, kdy jsem byl u jednoho klienta, shodou okolností zase výrobní firma, a ten člověk byl strašný nadšenec cloudu. Je to možná už to bez 7 let dozadu, nechci kecat, ale opravdu fakt jako v něm to jako šlo vidět, že prostě je ten technologický člověk, co se chce posouvat a miluje to. A přijel jsem tam, začali jsme se o tom bavit, on u nás už jako v té době jako zálohoval k nám svoje data, a chtěl to právě posunout, že ideálně vzít prostě všecko, co má ve firmě a chci to dát do cloudu a chci být prostě ten moderní a posouvat se. No ale když jsme se tam s ním začali bavit, a to bylo mimochodem přes našeho partnera, jako domluvená zkuska, tak jako z něj vylezlo, že vlastně na ten ERP systém tak má napojené výrobní stroje. A což jako může být jeden zádrhel, ale jako v momentě, kdyby měl třeba dobrou konektivitu, tak to nemusí být až takový problém. Jenže on měl konektivitu od lokálního providera, kde vlastně neměl jako zajištěný vlastně nic, že to bude fungovat, jakože se může stát, že to třeba 5 dní nepojede a prostě nic, jako ten provider by z toho neměl žádný postih a on vlastně by se ničeho nedomohl. Ale realita byla, že v momentě, kdyby neměli ty výrobní stroje přístup k tomu ERP systému, tak by prostě nefungovaly, tak on by nevyráběl. Já jsem říkal, jako, že se omlouvám, ale že chápu, že jsem tady jako za cloudovýho providera, ale no nemůže jít do cloudu, že prostě já mu tady můžu garantovat dostupnost a všecko, ale pokud mezi tím ještě je ten článek, kde ta dostupnost není garantovaná, tak to není správná cesta. A shodou okolností pak na mě přišla ještě stížnost teda tomu partnerovi, že já jako zástupce cloudové společnosti jsem mu rozmlouval cloud, a že to úplně nebylo správně, nebo že asi jako to nechápu vlastně, co chtěl. Já jsem říkal, že naopak chápu velice dobře moc, co chtěl a že nechci si lajznout to, že jim nepojede 2-3 dny jako firma a budou stát výroba. Jo, takže určitě tam, kde je na tom jako něco závislého extrémně, co je lokálně u té výrobní firmy, tam se to ukazuje hrozně hezky, tak bych nad tím jako rozhodně přemýšlel, jak to uchopit. Jak neříkám, že to nemůže být cesta. Zase můžou být dneska už, když se jako vezmu od prostě těch 7 let dozadu, můžou být nástroje, jak to zabezpečit aspoň z části, ale už to bude drhnout a už bych tam nad tím přemýšlel. Co když tě neposlechnem, do cloudu půjdem a pak se ukáže, že jsi měl pravdu, jak z cloudu ven. To je jako moje oblíbené téma exit strategy, ono je to takový jako docela kontroverzní. O tom se normálně nemluví, všichni nemluví. Všichni jenom směrem tam a tam to bude skvělý. Ono jako dneska už spoustu těch firm, co se cloudem jako zabývají, VMware a ostatní, tak to exit strategy jako samozřejmě oni vnímají a vnímají, že to může být složité téma pro klienta. Ale jako je pravda to, že prostě na těch obchodních jednáních ne každý to vytáhne, protože proč by vlastně mělo se zmiňovat, jako, že nebudu spokojený v cloudu, teď přece jako budu spokojený v cloudu, ale stát se to může, nebo může se stát to, že firma bude expandovat. Najednou je po celém světě a už nepotřebuje lokálního cloudového providera, už potřebuje jako Azure nebo někoho, který je po celém světě, ať to dává smysl. A tam je samozřejmě ten problém, který může právě s tím přijít, že pokud nad tím zase nepřemýšlí ta firma už na začátek, že tahle ta situace může nastat, tak to prostě vezmou a nějak to tam dají a pak, když budou se dostávat z toho cloudu pryč, tak je to jako rozsáhlý projekt. Taky jsme to už zažili, že přesně tohle to nastalo, ale samozřejmě od matky ze zahraničí přišlo potom nařízení, cloudová strategie ne, všechno bude lokálně a teď oni byli jako v pozici, kdy už tam toho měli hodně a nevěděli, jak z toho ven, protože to bylo přesně situovaný na toho daného poskytovatele. Jo, čili určitě jako základ je vybírat si poskytovatele, který nabídnou vůbec ten možnost jako odejít. Jo, my to s klienty řešíme na těch schůzkách, jako ať nad tím vůbec takhle přemýšlí, ať nejsou oni jako naším rukojmím. Jo, prostě to není správný jako obchodní vztah mezi námi a v momentě, kdy to s klientem si píšeme na začátek a hned si určíme jako, co se stane když, tak i ten klient pak k tomu přistupuje daleko líp, ale jako rozhodně dneska ty nástroje jsou a z těch cloudů se dá odejít, ale samozřejmě jsou stále ještě dneska jako cloudoví provideri, kde ta cesta zpět je složitá a bolí a hodně bolí. Teď je dobrý asi si ujasnit, jestli to je z cloudu do cloudu, jakože jdu od tebe někam jinam, nebo jestli jdu z cloudu zpátky do těch reků. Je to obojí. Jo? Je to obojí. Oboje je stejně náročný. Může být, přesně tak. Když vezme jako nás, tak my se snažíme právě používat jako ty nejvíc profanované nástroje, jako je VMware právě a tak dál. A to nabídne právě klientovi to, že ať už se potom rozhodne jít kamkoliv, tak relativně jednoduše může. Pokud na té druhé straně je ten VMware, tak může jednoduše. Pokud se budeme bavit o tom, že používají se jiné nástroje, může to drhnout. Neříkám, že to není jako, že to je nereálné, ale může to drhnout. Může dojít do situace, že bude migrovat čistě jenom data. Nebude migrovat aplikace, ale jenom data. Přetáhne si data, spustí, vlastně rozjede to celý znova a jenom si přenese data. Vždycky jako je ta cesta, ale někdy je jednoduchá a někdy je složitá. Jo? A je dobrý si to na začátku jako definovat a určit vlastně, co ho čeká a co může nastat, když bude potřeba to dojít. V rámci té cloudové strategie, teď jsme si prošli vlastně, kdy do cloudu, jestli do cloudu, a co když se něco v cloudu nepovede, nebo případně jak z cloudu. Co bych já z pozice, když vlastně teprve o tom všem uvažuju, si měl připravit za data, měl bych něco zvážit, aby ta cloudová strategie minimalizovala tyhle ty potenciální průšvihy, o kterých jsme teďka se bavili. Je to určitě ta vize té společnosti, kam to chce posouvat. Jestli třeba, je krásný příklad, asi nebudu radši jmenovat, nevím. Ale promiň, ale vize je mnohdy budeme nejlepší na trhu. Samozřejmě, ale chceme expandovat. Jo, chceme se jako rozšiřovat tímhle směrem, nebo kdo má být náš klient? Má to být státní sektor, nebo to má být jako komerční sféra? Jo, budu jenom v Evropě, nebo budu celosvětově? Jo, třeba tohle to jsou jako zásadní otázky, které pak při výběru té cloudové strategie mají dost zásadní roli. Jo, protože pokud chci expandovat, tak má pro mě smysl být lokálně jako zavřený nějakým cloudovým providerem, co je jenom v České republice. Jo, a stejně tak jako pak můžou být různý zákony, které do toho můžou vstoupit, že nevím, třeba v loteriích nebo v kasína, tak tam mají jako dost striktní pravidla, jestli teda tam musí být v České republice, nebo když se budeme bavit o kasínech na Slovensku, že musí být pouze na Slovensku. To jsou všechno jako věci, které do toho můžou vstoupit a je dobrý jako to vědět na tom úvodě a rozebírat to s tím klientem. Ono jako právě to je dost často, jako na co narážíme, že vlastně na tu zkusku přijde IT a ten moc nepřemýšlí nad tím, kam ta firma má směřovat, takže pak my se musíme doptávat a rozjišťovávat, protože ne vždycky prostě, jo, tady máte od nás infrastrukturu a hotovo, je dobře. Tohle si teďka si narazil na velmi citlivý téma. V těch menších a středních firmách, si říkal třeba ta výroba, čí úkol by byla ta cloudová strategie nebo vůbec strategie IT, protože mnohdy jako vyčleněná osoba v těchto firmách není. Majitel tomu moc nerozumí nebo ani jako se tím zabývat nechce, protože na to třeba nemá čas. A spoustakrát vidím, že tyhle ty věci jako digitalizace, automatizace, cloudifikace spadne pod ekonomického ředitele, který ale radši se babrá v číslech, než by řešil IT, který mu taky vlastně moc nerozumí. Kdo by to měl teda dělat? No, ideálně se potkat se všemi. Pokud to tam je takhle rozložený, tak jak popisuješ, tak není rozhodně jeden decision maker a není jeden člověk, který by o tom měl rozhodnout. Promiň, já rozumím tomu, že ty si to musíš obšlapat na všech těch stranách, Ano. Pokud se teďka posadím na židli toho potenciálního majitele firmy, který říká, OK, tak já se musím připravit na to budoucno, OK, já chci expandovat, já chci. Kdo ideálně by měl v té firmě být ten, který vlastně interně pozbírá ty vnitřní požadavky a sepíše to? No ideálně asi ne ten IT, protože ten je IT a spíš ho to zajímá z pozice té infrastruktury, ale pokud jako to bude ten ekonomický ředitel nebo to bude majitel, není to špatně, ale zase jako pak zase jako když se budeme bavit o té obchodní části a o té obchodničeně jako takový z praxe je jasný, že jako pokud tohleto zadáme finančnímu řediteli nebo ekonomickému řediteli, tak úplně to nebude mít to, co potřebujeme. Proto je lepší pak udělat 1, 2, 3 meetingy, kde se potkáme se všemi a probereme vůbec ty potřeby jejich, každýho a z toho pak jsme schopni si jako vzít my něco a něco jako jim doporučit. Jo, a pak můžeme udělat další meeting, kde se prostě potkáme a sledíme si, jestli to vůbec dává za ně smysl. Jo, pokud to mají takhle rozložený, není dobře určit jednoho, protože ten vždycky bude jako přednostňovat ty své potřeby daný, zrovna v ten daný moment. A pak jako může nastat právě ten problém, že jako jakákoliv změna vždycky bolí a vždycky na tom někdo bude hledat to špatné. A pravidlo je, že v momentě, kdy uživatelům cokoliv, kdykoliv změníme, tak vždycky to bude špatně. Jo, jako jestli prostě v informačním systému jenom změním tlačítko z červené na modré, tak je to problém velký. A tady se bavíme o tom, že jako děláme velký zásah do infrastruktury nebo do chápání celého toho. Může to být o tom, že jim změníme pravidla v bezpečnostech, že najednou prostě jim nebude stačit jenom napsat heslo 1, 2, 3, ale bude to dvoufázový autentifikace a Bůh ví. Tak, přesně. Já mám 10 let mám Maruška 003 a ty mě nutíš to teďka každých 90 dní změnit. Přesně. Takže proto je dobrý mít jako ten palec nahoru od všech těch lidí, ať jsou s tím ztotožnění, aby pak těm uživatelům byli všichni schopni vysvětlit, proč to vlastně dělá a proč ta změna přichází. Chápu správně, že ta cloudová strategie je teda spíš biznisová než technická. Ano. Je to tak, jakože na začátku se to může zdát, že se bavíme čistě o tom, jestli použijeme tolik CPUčka, tolik ramky, ale přesně pokud se chceme bavit o tom, že to má dávat hlavu a patu i tomu biznisu nebo celkově té firmě, tak je to jako rozhodně rozsáhlejší téma, než jenom na IT a než jenom na technické věci. Ještě je jeden terminus technicus lítá světem, multicloud. Já jsem navíc zjistil, že vy chcete být, máte velký ambice mezinárodní v multicloudu, chcete být jeden z největších providerů. No ideálně největší. OK, jasně, ambicím se nemají klást meze, tak největší multicloud provider nebo poskytovatel? Multicloud experti ve střední Evropě, ano. Co to ten multicloud vlastně je teda? Tak jak jsme se už o tom bavili, tak v dnešní době už to není o tom, že tady je lokální provider, je víc lokálních providerů a tím jsme skončili. AWS, Azure a všichni ostatní tak do toho trhu taky vstoupili. My zaplať pán Bůh a naštěstí jako jsme taky začali chápat to, že Azure jen tak nezmizí a AWS taky jen tak nezmizí, že by Jeff Bezos si řekl, že bude lepší se prodávat jenom zpátky knížky. Takže jsme to začali chápat tak, že to je prostě jako věc, kterou my dneska musíme počítat a zároveň je to věc, která, nikdy jsme to nevnímali, že by to byla špatná věc, ale vnímali jsme to jako konkurenta. Dneska to vnímáme spíš jako příležitost a jako nějakou přidanou hodnotu a opravdu to je dneska tak, že i Microsoft sám hodně směřuje ty klienty do toho svého cloudu. Jo, už jsou dneska produkty, které dneska nejste schopni si koupit bez toho, aniž by byly u Microsoftu v Azure. A v ten moment ale narážíme na to, že najednou ta společnost má část v jednom cloudu, má část v druhém cloudu a teď to musí propojovat mezi sebou a musí to celý jako ladit a dávat smysl. Proto jako ten chaos, proto i ta cloudová strategie, protože najednou v ten moment, a to je i to, co jsem jako zmiňoval u toho našeho klienta, může dávat smysl, že budu mít, databázi v Azure a tamhle z toho budu mít v AWS vývoj a tak dál. Nechci zabírat do těch technických detailů. A pak to bude dávat jako hlavu a patu. A najednou v to, jako musím ale, aby to všechno spolu komunikovalo a fungovalo tak, jak já potřebuju. Jo, a ten moment je to opravdu multicloud a já se na to musím koukat jako nějakou multicloudovou strategii. A od toho tu právě se snažíme být my, aby jsme klientům pomohli nejenom s přechodem k nám, ale opravdu chápat jako celý ten svět, protože tím, že to už děláme dlouho pro nás, tak chápeme i trošičku ty zákoutí, co jsou zatím někde na pozadí, ať už AWS, v Azure nebo u kohokoliv, to může být Digital Ocean v Evropě a tak dál, tak jsme schopni jim pak s tím pomoct a definovat to. Jo, ale zase je dobrý jako chápat, že třeba tak, jak se jako dneska ten trend je okolo multicloudu a všichni používají ten multicloud, tak cloud ve finále s tomhletom pojetí může být i to, co já mám lokálně u sebe, část, já nevím, diskový pole nebo něco, a můžu to pak já propojit s tím cloudem. A najednou jako i já patřím vlastně do toho multicloudu a už vlastně rozšiřuju jako to o další část. Hmm. Ty výsledky vypadají, ty výsledky si dokážeme představit každý. To pod tím, a jak se k těm výsledkům dostanu, to vypadá pro amatéra relativně složitě. Ty jsi obchodní ředitel. Kolika obchodníkům teďka vládneš? Teď děláme... Zrovna jako procházíme nějakýma změnama, takže teď nás bohužel na obchodě není tolik, ale měli bychom rozšiřovat, takže teď jsme na obchodě nějakých 5-6 lidí a plánujeme ještě rozhodně růst, takže plánujeme jako v příštím roce mít minimálně aspoň 10 dalších nových lidí na obchodě. 10 dalších nových lidí? 10 dalších nových lidí. Ta otázka vlastně je, jak se cloud prodává? Rozhodně ne kreditkou, nebo minimálně v tom našem pojetí ne. Proč to říkám? Samozřejmě Azure a AWS jste schopni si vyklikat jako jednoduše. Ale myslím, že ta naše přidaná hodnota, to, co jsme, jako to, co Gitoo dělá Gitoo, je to, že tomu dáme my právě, řekněme, ten náš... Ten přesně, tu naší tvář a řešíme to s tím klientem jako i u něj a bavíme se s ním právě o těch jeho potřebách. Proto právě potřebujeme i ten obchodní tým, proto potřebujeme ty lidi, protože to nechceme prodávat jenom elektronicky. My to ani jako... Na rovinu si jako přiznejme, my to neumíme prodávat po mailu, po prostě jako, že by nám přišla poptávka a my jsme jako odpověděli a tím to vyhrajeme. Neumíme. Ta naše přidaná hodnota je opravdu ta expertíza a proto potřebujeme být s těmi klienty a být u nich. Čili u nás je to hodně vztahový, hodně o tom být u těch klientů a řešit s nima ty denní potřeby, co mají. Aby jsme uzavřeli dneska ten dělový oblouk od psychologie vztahu k psychologii vztahu. Ty se teďka jmenoval vztahy v obchodě. Jak ti pomáhá psychologie vztahu, to, co jsi načet v obchodě? Úplně skvěle. A nejenom jako to, co jsem načet. A když se podíváme samozřejmě na děti, a já mám dva kluky, a je tam taky jako krásný přirovnání, to hrozně rád používám. Když zadám jako doma dítěti uklid si pokoj, je to hodně všeobecný jako úkol a z největší pravděpodobností na konci toho úklidu já nebudu spokojený. To podepíšu. Protože prostě něco neudělá. Nebo neudělá to minimálně tak, jak já jsem si představoval. Stejně tak přece nemůžu přijít za obchodníkem a říct mu, nevím, udělej akvizici nebo dotáhni tohohle klienta. Musím mu k tomu dát jako potřebný nástroje, potřebný... Ty podněty, co se k tomu má stát, neříkám, že bych jako měl být v roli mikromanažera, to určitě ne, ale jako musíme si na začátku určit, jako, co vlastně od toho očekáváme a co by mělo být tím výsledkem. Čili když řeknu dítěti, vysaj si, aby tady nebyl drobek, tak asi už to bude rozhodně lepší, než uklid si pokoj. Jo, takže rozhodně jako tyhle ty věci pomáhají, co se týče i toho vztahu, tak jak jsem říkal, tak každý mluvíme jiným jazykem, žena, muž, nebo i v tom obchodě ve finále. Tam je taky jako krásný přirovnání, když řeknu, jdi koupit židli, tak z největší pravděpodobností asi nekoupíš přesně tu židli, kterou já jsem očekával, a to jsme chlapi. Takže tam je to stejný i u těch obchodníků. Jo? Pokud prostě já potřebuji od těch obchodníků nějaký určitý výsledky, a aby se posouvaly, tak ale jim musím dávat jako konkrétní věci a pomáhat jim konkrétně růst. Jo, že to jsou rozhodně témata, které mě osobně pomáhají. Tak já tomu ztratím ještě jednu otázku, protože typická úloha ve spoustě firem v mý bublině dokonce není dotáhni tohodle klienta, ale jdi ven a prodávej. Tak vlastně... Co u vás děláte pro to, aby obchodník byl efektivní? Jak mu teda, nechci říct úplně vysvětlujete, ale jak mu připravujete tu půdu tak, aby on věděl, co, kdy a jak má dělat? Je to super téma a my jsme si jako prošli nějakýma změnama, ty jsi tady měl i kdysi dávno našeho kolegu Vojtu, s kterým jste řešili i nějaký naši pokusy o expanzi, které úplně nedopadly dobře. A to, z toho jsme si jako my hodně čerpali přesně tímhletím směrem jako věci a témata, že přesně jako nemůžeme předávat tu naši kulturu a to, jak to chceme dělat, jako takhle u stolu si musíme to mít sepsaný, aby ty lidi všichni chápali vlastně, co chceme dělat. Čili jako naším cílem je teď hodně jako spát energie a času do vzdělávání a do chápání a do posouvání těch lidí. Jo, jako pro nás je samozřejmostí vzdělávat technický lidi, mít certifikace, mít tam tu expertízu, jasně. Ale i my jsme jako byli ve fázi, kdy jsme jako dost jako opomíjeli nebo zapomínali, nebo spíš brali jako samozřejmost ty softové věci. Už jenom to, že bude obchodník vědět, jak se má oblíct, to, že bude obchodník vědět, jak má někoho pozvat na oběd, aby chápal obchodník rozdíl mezi obědem a večeří. Prostě tak nějak jako jsme žili v tom, že teď je to jasný, jako, že to z toho jako je prostě zřejmý. Ale došli jsme k tomu, že ne, a že tady na tím musíme strávit jako daleko víc času a daleko více v těchto věcech posouvat a dávat těm lidem právě tyhle nástroje a tyhle možnosti se posouvat, aby byly vlastně pro tu firmu a pro toho klienta tím parťákem, co potřebují. Tohle bych tady někdy hrozně rád rozebral detailnic. Jestli můžu, tak bych tě to rád někdy ještě měl. Budu rád. Dneska na závěr, vy jste si pro nás připravili bonus, co to bude? Určitě, bohužel jako nemáme bonus, že bychom ho umístili k tobě na web. Přemýšleli jsme nad tím, jak to uchopit a co by tam mohlo být, ale říkali jsme si, že dá tam nějaký vstupní formulář, jak vlastně začít jako s cloudovou strategií, tak bude hrozně všeobecný a není to ten náš styl. Opravdu chceme k těm klientům přijít a bavit se s nima, ale rozhodně bychom rádi klientům nabídli aspoň půl hodinku prostě takhle zdarma konzultací a probrání těch témat okolo cloudu, okolo toho, jak to celé uchopit. Čili když nás kontaktují, rádi se jim ozveme a zajdeme s nimi k ním do kanceláří, podíváme se na to a dáme jim ten čas k dispozici. Dáme se na ten oběd nebo na tu večeři. To budeme rádi taky. Máme to směřovat na tebe nebo na kohokoliv z Gitoo Technology? Určitě na mě můžou, ať už na LinkedInu nebo jakkoliv mě kontaktovat. Super, tak jo, děkujeme moc. Taky děkuji, moc děkuji. Tak to vidíte, cloud jsme probrali zevrubně, doufám, že jsme vám v tom udělali trochu jasno, evidentně není čeho se bát a když, tak jsme tady měli parťáka na trable. Pokud vás epizoda zaujala, tak jsme naši práci udělali dobře. Určitě je sdílejte, lajkujte, komentujte tam, kde se koukáte nebo právě teďka posloucháte a podle toho, co vám ta platforma dovolí. Určitě koukněte na moje webovky www.martinhurych.com, kde v sekci zážeh samozřejmě je tato epizoda, protože na ní koukáte nebo ji posloucháte, ale je tam i hromada dalších. No a mně už nezbývá, než jenom držet vám palce a přát úspěch. Díky.